když věra včera nebo dnes napíše knihu Bachor, Čepec nebo Slez. S přáteli to oslaví, když se všichni dostaví na Křeledové, kde kvete vřes. Na den učitelů chcípl pes, jenže věra je zas bez peněz. A když žáci chytaj lelky, potřeba je učitelky k narození nám jí přines vřes. A co věra děti naučí, přezouvat se do papučí. A když lelci chytaj děti, věře to jde krásně k pleti, vzdělanosti květ pak vypučí. Thank you.